Dámy a pánové, v lednu oslaví Česká republika 20 let. Po dvou desetiletích dorůstá nová generace. A pro každou novou generaci musí být znovu vybojována svoboda. Po 20 let docházelo ve vývoji našeho moderního státu k podstatným změnám. Nyní, 20 let po vzniku samostatné České republiky, přichází změna způsobu prezidentské volby. V českém politickém uspořádání nemá hlava státu mimořádné pravomoci, prezidentský úřad však požívá velké vážnosti. Je symbolem naší státnosti, jedním ze základních kamenů demokracie a legitimity systému, garantem práva a řádu. Je mým cílem, aby přímá volba prezidenta nebyla změna jediná, aby to nebyla změna konečná. Vidím v přímé volbě začátek, vidím v ní katalyzátor dalšího vývoje, protože lidé očekávají zásadní změnu fungování politiky a já k ní chci přispět. Potřebujeme tedy něco nového, něco, čemu budeme moci věřit. Nepřekvapí asi proto, že jsem svůj politický program, své čtyři priority nazval Nová důvěra. Jako prezident republiky bych se soustředil na čtyři oblasti. Jsou jimi. Za prvé, silná ekonomika. Za druhé, vláda práva. Za třetí, odpovědnost a slušnost. A konečně za čtvrté, národní zájmy. Chci plně využít všech nepsaných možností, které má prezident k tomu, aby se zastal občanů a jejich práv, bojoval s extremismem, vedl politiky ke slušnému chování, podporoval vzdělání a rozvoj občanské společnosti. Zvláštní pozornost chci věnovat všem, na něž dnes představitelé státu často zapomínají. Mladým lidem, rodinám s dětmi, zdravotně postiženým a příslušníkům různých menšin. A v prvé řadě udělám vše proto, aby se zlepšil život seniorů. Stát redukuje jejich postavení na otázku výše důchodu a ty ještě reálně snižuje. To je zásadně špatně. Musíme být schopni projevit úctu starší generaci a zajistit jí důstojný život. Stojím o vaší podporu. Vážím si hlasů všech slušných občanů České republiky. V situaci, kdy důvěra v politické strany klesla na bod mrazu, je důležité, aby občané měli možnost si zvolit nezávislého, nestranického kandidáta. Tato první přímá prezidentská volba je totiž výjimečná tím, že v ní poprvé za 20 let nepůjde o pravolevé politické soupeření, i když to někteří kandidáti tvrdí. Půjde o souboj mezi snahou zachovat status quo a snahou o prosazení změny. O tom svědčí už fakt, že zastánci levice i pravice se dovedou dohodnout velmi hbitě na zachování stávajícího stavu a houfují se pod jednou vlajkou. Tak, jako se to už stalo za opoziční smlouvy. Prezidentská volba je pro mnohé poslední šancí si to zopakovat. Otázka tedy zásadně nestojí, levice nebo pravice. Ale 90. léta minulého století se všemi problémy, které sebou dodnes vlečeme a již důsledky dnes sklízíme. Nebo 21. století se všemi nadějemi, které tato změna otvírá. Česká demokracie nepochybně po 20 letech trpí jistou sklerózou, jistou zkostnatělostí. Je to přirozené, když jí vedou téměř stále titíž lidé. Prezident jistě sám změnu provést nemůže. Když mi ale dáte důvěru, budu první, který začne prosazovat. Máme demokracii, tak jednejme podle významu toho slova. Neměňme demokracii, změňme politiku. A první krok k této změně udělejme společně. Už v lednu. Děkuji vám.
ten projev byl překrásný. Já jsem za poslední léta takový projev neslyšel na naší politické scéně a pokud by se to panu Fischerovi podařilo zrealizovat, tak by to bylo pro naši zemi ohromné. A mě to zapůsobilo tak, jak když to připomenu něco ke svýmu řemeslu, jak před nějakým důležitým zápasem, že opravdu člověk je natěšený a nejradši by teďkom prostě vlítl do toho, tak jak i pan Fischer zakončil ten svůj proslov, pojďme se do toho vrhnout společně a je to nesmírně vzdělaný člověk, to bylo jasně vidět z toho proslovu a já jsem rád, že jsem na dnešní den dostal pozvání. Já jsem uvítal, že pan Fischer konkrétně představil programové priority, se kterými chce jít do boje o prezidentskou kandidaturu a že víme jako voliči, jaké hodnotové priority on bude vlastně zastávat v tom úřadu. Dneškem veřejnost ví, jaké mám programové priority, na co se budu koncentrovat, jak hodlám prezidentský úřad vykonávat. Čili byl to vlastně projev, který současně nabízí voličům jakousi smlouvu, dohodu mezi kandidátem a jimi.